nějaká knížka. Den jeden dostal jsem se na tenhle zvláštní místo, který je plný hry kamenů a jsou tady divné věci, ale jinak dobrý, udělám si surkopouští věci, vytvořil jsem si 6 a postel nebo je vlastním ostrově, všechno je super, až bude 3, tak půjdu někam ven na misi, jinak dobrý. A už mám lepší armor a ještě jsem našel nějakou slepičku. Den 3 už jdu dávej a na nějakou misi do Středozemí, co je tam, to nevím, nějaký lik, tak jo, je tady plno lávy, vody a všeho, ale dostal jsem se až do lesa. Je tam Várden dávno, který se mi nepodařilo vyvolat a jsou piligeři psanci, viděli mě, že se hrabu v jejich spisech a oni mě začali lovit, jdu na můj ostrov. Den 8, asi jsem se podařilo setřásnout, protože už nejsou, takže můžu žít spokojení, že nemůžu nikam jít, hlavně k lesu přesvědčený, že sem už nikdo nepůjde, takže dobrý, slepičku jsem nakrmil do Život je tady skvělý, bajo, nemám hlad a nenudím se, takže dobrý, sakra, se vrátil a už mi sebrali armor, help mi, jsou tady. Den 0, to si mi mluvci, hrabal jsem v našich spisech a jestli tohle čteš, tak chceme říct, že si mi ho zabil a tu jeho slepici jsme vypustili, zasloužil, jestli to on to chtěl, tak to chtěl on. Tak tohle to je temnější než moje babička na záchodě. Raději to tam dám spát. KY. Tak to si děláš legraci, to už je moc, mě se dělá blbě. Klik a seš vyfocený slej. I am daying. Stit du rucky to G základ. To jsou mrak. Nebe, tak tam skončí Fortnite, najít za 3 roky, lol. Ten, kdo si myslí, že je Fortnite sra stejnějsko, já, tak ať se pochlubí do komentářů. Nevím, jestli tam má mít, tak dejte like a odběr. Smot, ještě není tvůj čas. Rozsudek, nebe, peklo, to není tvůj osud. Respawn. You died, respawn. Co se to děje, to je nějaká černá díra do voidu nebo co? Nějaký silný pulzování. Oh. Pokračování.
Příště.